Dobrý den, jmenuji se Veronika a v DHL jsem už téměř 2 roky na pozici specialisty náboru. Nicméně jsem původně do DHL nastoupila na pozici celního deklaranta a v momentě, kdy se naskytla příležitost se posunout na oddělení personalistiky, tak jsem toho využila a DHL mi dala tu příležitost se v kariéře posunout dál. Za to jsem samozřejmě jako hrozně ráda a neskutečně mě to baví. Navíc mám kolem sebe jako skvělý tým podporujících lidí a myslím si, že ten kolektiv je v porovnání s ostatníma firmama opravdu jako nevídaný. Z mýho pohledu je ten největší benefit, který DHL nabízí, že dáváme příležitost lidem z úplně jiných oborů a necháváme lidi růst. V momentě, kdy vidíme, že lidi mají chuť a mají zájem, tak jsme samozřejmě rádi a velmi rádi je přivítáme na vyšších pozicích. Já myslím, že je to asi první firma, kde se skutečně v pondělí do práce těším, protože v rámci týmu a v rámci kolektivu prostě fungujeme úplně jako nevídaně. To se tak jako těžko popisuje, ale je to něco, co prostě ve většině firm se úplně nezažije.